Zepta. Live better, live longer. Znečištění ovzduší je jedním z největších problémů, které ohrožují naše civilizace. Jedná se o celosvětového zabijáka, který každoročně způsobuje neuvěřitelných 8 milionů předčasných úmrtí, včetně 600 tisíc dětí. Každé osmé úmrtí je způsobeno znečištěným ovzduším. Smrtící dopad pandemie COVID-19 se dotkl nás všech, avšak znečištění dostává mnohem menší pozornost, ačkoliv zabíjí mnohem více lidí. Dýchání znečištěného vzduchu nepůsobí jen na plíce. Znečištěné ovzduší má ve skutečnosti dopad na každý orgán v těle a přispívá ke všem potížím, od cukrovky a demence až po problémy s plodností a dětskou leukémií. Většina znečištění ovzduší pochází z lidské činnosti, jako je spotřeba energie, továrny, doprava a spalování fosilních paliv. Pokud si myslíte, že řešením je zůstat doma, bohužel máme špatné zprávy, protože víme, že vzduch v našich domovech je 10x více znečištěný než venku kvůli znečišťujícím látkám, jako jsou čistící prostředky, prach a neudržované klimatizační systémy, tabákový kouř, stavební a bytové materiály, spory plísní, viry a bakterie přenášené vzduchem. Pouze znečištění vnitřního ovzduší každoročně způsobuje přibližně 3,8 milionu předčasných úmrtí, převážnou většinu z nich v rozvojových zemích. K přibližně 60% těchto úmrtí vyvolaných znečištěním dochází u žen a dětí. Znečištění vzduchu je zodpovědné za 26% úmrtí na ischemickou chorobu srdeční, 24% úmrtí na mrtvici, 43% úmrtí na chronickou obstrukční plicní nemoc a 29% úmrtí na rakovinu plic. Za dobu sledování tohoto videa zemřelo nejméně 13 lidí na přímé následky vdechování znečištěného vzduchu. Existuje tedy pro nás nějaké řešení, abychom se nestali součástí smrtících statistik? S hrdostí představujeme Zepta TerraPure Smart, propracovaný systém filtrace vzduchu pro každou generaci. TerraPure Smart je nejnovější generace nejúčinnějších systémů čištění vzduchu, která kombinuje osvědčenou technologii HEPA se silou negativních iontů a UVC světla. Tento filtrační systém typu vše v jednom odstraňuje ve vzduchu 99,9 škodlivých mikroskopických částic, patogenů a znečišťujících plynů. Unikátní 360-stupňový integrovaný třívrstvý filtr se skládá z úvodního předfiltru, filtru HEPA třídy H13 a filtru s aktivním uhlím, který zcela odstraňuje inhalovatelné částice, jako jsou bakterie, viry, alergeny a další patogeny. Předfiltr se stříbrnými nanočásticemi odstraňuje velké prvky jako prach, plísně, vlasy, chlupy a podobně. Má také silné antibakteriální vlastnosti právě díky stříbrným nanočásticím. Uhlíkový filtr obsahuje 400 gramů kokosového skořápkového uhlí, které má nejvyšší hustotu mikropórů. Odstraňuje nepříjemný zápach z jídla a cigaret a všechny toxické plyny, jako je toluen, benzen, xylen a formaldehyd. HEPA filtr zachycuje 99,90% částic o velikosti pouhých 0,3 mikronu. Jsou jimi bakterie, viry, včetně kapének viru obsahující COVID-19, které můžeme vdechnout. Dále alergeny, jako je pyl, plísňové spory a choroboplodné zárodky, nejmenší částice prachu a tabákového kouře. Zepta TerraPure Smart má dvě další výkonné funkce čištění vzduchu. Generátor záporných iontů a UV světlo. TerraPure Smart generuje přibližně 5 milionů iontů na centimetr krychlový, které přeměňují každý vnitřní prostor na oázu čerstvého vzduchu. Záporné ionty zvyšují pohodu a duševní čistotu odstraněním oslabujících účinků znečištěného ovzduší a jsou často označovány jako přírodní antidepresiva. Tyto mocné částice také pracují na vyvážení autonomního nervového systému a zlepšení funkce trávicího traktu. Mohou uvolnit mysl a tělo, podporovat hluboký spánek, zlepšit metabolismus, stabilizovat chuť jídlu a krevní tlak, zlepšit zotavení z fyzického vyčerpání a pomoci člověku cítit se svěží a odpočatý.
Scepter Therapier Smart používá UV světlo, které je nejúčinnějším přírodním čističem vzduchu a které rozkládá chemické a biologické nečistoty. Krátkovlné UV světlo o vlnové délce 315 nanometrů štěpí DNA, RNA materiál mikroorganismů a virů, jako je koronavirus, což jim znemožňuje žít a množit se. UV světlo napodobuje antimikrobiální sílu slunečního světla a místo filtrování zcela zahubí spory plísní a patogeny. Funkce UV světla je skryta uvnitř zařízení a neovlivňuje oči ani pokožku. Tato inovativní čistička vzduchu s přívodem čistého vzduchu v okruhu 360 stupňů vytváří bezpečné prostředí s rychlostí přívodu čistého vzduchu vyšší než 350 metrů krychlových za hodinu. Přístroj je dostatečně výkonný k vyčištění prostor běžného bytu či kanceláře za několik minut. Zapnutí vypnutí UV světla. Jeho vlnová délka je 265 až 315 nanometrů. Zapnutí vypnutí ionizátoru. Generátor záporných jontů produkuje 5 milionů záporných jontů na centimetr krychlový. Indikátor vyměny filtrů vypočítá životnost filtru na základě doby provozu a upozorní vás, kdy je čas na výměnu filtru. Dětský zámek obsahuje jednoduchý, ale účinný bezpečnostní zámek, který deaktivuje ovládací prvky a zabraňuje náhodným nebo nechtěným úpravám. Funkce časovače. Když nastavíte čas, inteligentní čistička vzduchu po jeho uplynutí automaticky vypne napájení. Čas lze nastavit v hodinových odstupech 1 až 24 stisknutím tlačítka časovače. Světelný senzor automaticky upravuje podsvícení podle světla v místnosti. 4-stupňový inteligentní senzor detekuje kvalitu vzduchu a poté automaticky upravuje rychlost ventilátoru tak, aby poskytoval čistý vzduch. Červená, žlutá, modrá nebo zelená barva značí kvalitu vzduchu. Ruční nastavení umožňuje plnou kontrolu nad průtokem vzduchu a hladinou zvuku. Kontrola znečištění vnitřního ovzduší v našich domovech, kancelářích, na oslavách či schůzkách, prostě v každém vnitřním prostoru, je zásadní pro prevenci nemocí, lepší kvalitu života a pro udržení celkového zdraví. Scepter Therapier Smart zlepšuje kvalitu vzduchu a chrání vaše zdraví. Scepter. Live better, live longer.